Rovžitný a Legerovy ulice byly tenkrát popáleniny. Tam ho přivezli a odtamtud ho vyváželi tajně, když umřel, protože prostě by ty lidi, tam bylo zástupy lidí. Když jste vešel do toho pokoje, to byl takzvaný šokový pokoj, tam přišli takový vždycky těžce spálený lidi. A tam prostě, když jste vešla, tak jsem měla pocit, že jsem v krematoriu. Tam to tak vonělo těma všema kytkama, co tam prostě měl vystavený. On byl spálený celý, měl zdravý šlapky v nohu. Tyhle ty hodně spálený, jako konkrétně teda ten pal, to nebyl jen. No ale on to věděl, že jako to je špatný, že se neuzdraví. Měl radost, když jsem mu řekla, že to mělo jako úspěch, protože ještě, aby se popálil, nemělo to úspěch, to by mi přišlo jako hodně smutný a úspěch to fakt mělo, protože se vozívali ze všech stanic, že jo, rádia nějak tenkrát jako k tomu případu, takže z toho měla radost. Ono to udělalo ohromný poprask, ale já osobně jsem byla jako proti tomu, jako právě máma. On prostě tím něco chtěl dokázat, to bylo v něm, to se ho nedalo asi něčem ovlivnit, to bylo, prostě on to chtěl udělat a udělal.